krásu. Sofia. Hej, tam je ten, ne? Sofia. Hej, vyrostíme na ten koncert. Otrame, no si. A kurva. Zvony, to bude na internetu zvony. A zvonek se jde předvádět. Hej, tu Santeru tam je to ty pičo, podívej, to spál 3,90 vole. Vráčí chudná. Řekni něco do vlodu na YouTube. Písalové, zastejte. No, dobrý, pecko, švík. Píčka, vodka. Názor? Sobota, no. Taková. Klasická sobota. Slabý. Dobrý. A máte nějaký džus nebo? No, to vypěš. Chceš být na vlogu? Ne, dobrý, tak jenom natočím pohled. Šmejdi v poličce, hej. Ale... To když to budu přesílat, kamaráde. Počkej! Doprostřed. Já se šoupnu dozadu a to. Nespí, vole. No. Pozdraví. Já jsem říkal šmejdi v poličce. Ty vole, Ty pičo. Ty pičo. Já dám jenom teplo. Ty kurvo. Ty seš čurák, že? Počkej, Filipe. to, že Kámo, počkej. ne. Ty pičo. No, tak. Ukaž to. A hnedka mluv, něco řekni. Musím se tam poslat znova. Já jsem vystřízl z té vody docela. Já říkám, že mám mluvit. Zamávej, Kubí! Takhle na sebe mluvíte v práci, Kubí? Jo. Jo, kurva! Jo! Do hajzlu, jo! Jo, daj to. Pane bože, kluci. Šmejdi poličce, hej! Jo, kurva! Dej mi své trenky, vole! Dej mi své trenky do hajzlu! Kurva, jo, do piči! Vojta, jo! Zapej to! Tempodu! Go crazy, yo, Sofian! Kurva! Já viděl tvýho šulina! Jo, Sofian! Chci slyšet a vidět to největší peklo, ok? Potřebuji skákat na rovnou a zpívat. Všichni se mnou, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Všichni na kýži pedály, nikdo nespívá, nikdo na pláži a já ti mažu zad. Holky do vlodu, postravte do vlodu, Sofiana, já do hajzlu, já tady vodu. Na pláži. Babaky. Konec světce, babaky. Je tady ono, kurva. Babaky. To je ono, vole. To je ono do píči. To je ono, kurva. To není možný ani kolik je tady lidí. Kurva. Moš pít. A moš pít. A vyvěročíme štíšky. Jak jdeme. Pojď.
Tak pojď mi furt chodit zprávy, jak jen každý tvoj trend. Už to nejde vrátit směr, jediný co mám přitočit, jeden tvůj pořádek na vidět, co nejvíc, kvůli tomu jsem přestal scrolling, než jsem rolling, do chvíle, vezmu tě do Paříže shopping, Jak trestám tvou dceru! Jak trestám tvou dceru! Jak? Jo, ale seš domů, bro, pozdrav, pozdrav! Jo, kurva! Já do piče, to je ono, kurva! Dobrý! Už nemáme čas, už nás končí, OK? To ne, že bychom neměli. Už těhat končíme, OK? Takže se omlouváme. Mega sorry. Borci, mega se omlouvám. Dělej, kurva! Na kytaru David Kandler, na bicí Petr Hataš. Dobrý den, paní, poprosíme živý rozhovor s největší faninkou. A mám tady faninku Meli. Dobrý den, zdravím. Jak pak se vám líbil koncert? Byl velmi dobrý. Užila jsem si to. A jste říkala, nedávno jsem tady slyšel, Sofie a Benjamin to říkal. Sofie a Benjamin už říkal, že nemůžete mluvit. Co je to pravda? Je to pravda. A můžete to proč? Byla... Já se zdržím komentáře. Vy se držíte komentáře, takže to je jakoby... Bez komentáře. Bez komentáře. Bez komentáře, dobře, rozumím. Nechcete to tam... Kdo mi ukradl to kolo? Hej, vy borcové s těma kamerama, ne, že mi tam švihnete to kolo. A vidíme se na jevičce. Tím bych skončila. Takže se uvidíme až tak 3 hodiny? Ano. Dobře, a co budete dělat po čas tu dobu? Dám si šlofíčka. Dáte... A můžete tam... Proč si dáte šlofíčka? Protože potřebuji regeneraci. Regenerovat. Ano. Ale pokud já vím, tak jste se báli dneska na kopališti, je to pravda. Souhlasím, byl jsem tam. S tím nesouhlasím. Ne? Hej, já jo. Máme dokument. My jsme vás natočili. My jsme točili přes plot a viděli jsme vás. Co máte v plánu? Nevím, kdo to byl. To komentuje, Jo, kurva! To je ono, čekáme na rozhovor, kluci, čekáme na rozhovor. Dám s ním tady připravený Yes. Já to dám takhle, ono to napadlo. Jo. To je dobrý, jo. Jo, kurva, jo, kluci! Jo, kluci, kurva, jo. Pardon. Tak jo, tak.
Ano, je to tam? Prostě takhle jako motivujeme moderovat tady tu poličku, nebo co tě k tomu láká? Máš vidět tady tohle? Protože to tady ta celá organizace, to je jak jedna velká rodina. Je to fakt boží tady. A kolik je teď tady, prosím tě? Jsem tady první ročník, ale už když jsme to tady domlouvali, tak jsem věděla, že pro nás správný místo je správný čas. Fakt, a vrátí se ten příští rok ještě? Ale to necháme otevřený. Ale tak to bys mohla, ne? To je překvapení. Tak když je to tady jak rodina, tak bys se mohla ukázat ještě příští rok. Děkuju, uvidíme. Jo, to nestačí, děkuju moc. Auto na vodu, rozezeme si ty v pilotách, tohle bude mě to. Kurva, Kerimek! Mám 100 důvodů, aby to mě napadí. A jsem to vytáhl, jako v groteskách, když mě vyprovodíš na chodí. Mám chuť, jako kaskadér. Láskou co mě ve, tak se mi jasně, že máš nazvou ty zvoní od vás sousedů. Pojď žít jako kaskadér. Jít láskou co mě ve, žít jako kaskadér. Láskou co mě ve, všichni žijí všechno. Svoj život a je to moje super plyn. Zbieram peňažky pod střídou jako vremary. Názor? Jsem furt stejně v piči, jak jsem začal. Kurva, jak se to posunulo? Dobrý den, zdravím do videa, ale sobotní stalo úplně za hovno. Rozjeli jsme to s nejlepším kámošem na poslední chvíli a letos to dneska odpálíme. Hej, jedem! Jo, kurva! Já do piči! Hej, jsem největší hvězda na YouTube. Rozhovor! Rozhovor! Nazdar, bejku! Jaký na to máte názor? To je na YouTube! Jaký na to? Oh shit! Jo, kurva, jo, to je ono do piči! Vyzerať na koment like, dokážem čo chcem ty like. Milióny na konte spalím, ja to myslím čas. Hejterov pri srdci boli, nie je to malenky. Nemám čas na teba, sorry, povedz si ze cítim sa moc nikto je anonymus. Žiadna rieďa malé kozy plochu. Jo, kurva! Môžu ísť feminú, máš verejný profil.